Kurva. Vítejte na kanále OM Overland. Dneska bych vám chtěl představit naprosto pro mě něco netradičního. To je obytné auto značky Bavaria, postavená na provozku Fiat Ducato. Jedná se o model 630. Tak, na autě jsou standardní kempovací konektory. Tady. To jde špatně. Přípojka na kemp na 220. Tady mírně nestandardní přípojka na televizi, ale ne přípojka do auta, ale z auta. Tady připojíte telku, anténu satelitní a tady je přípojka na 220, takže se tady dá něco připojit. Přípojka na 220 je funkční až okamžiku, kdy se připojíte v kempu k zásuvce. Není tady invertor, takže je otázkou, jak velký smysl to má, protože když už jste si připojili auto, tak nejspíš tam máte špulku s rozvojkou. Tak. Standardní chemický záchod a tady výfuk topení a ohřevu vody, což je super, že je na téhle straně, protože některé kempery to mají na stejné straně, jako jsou dveře, a pak to hrozně smrdí dovnitř. V tomhle případě to dovnitř nesmrdí, stačí neotvírat tohle okno. Tady u tohohle auta není okýnko na záchodě a výdech je tady, je v tom elektrický motůrek na 12 V, vyfukuje to smrady ven. Dobrý je to v tom, že ty smrady se dají vyfukovat i za jízdy, aniž by bylo otevřené auto. Nevýhoda je, že na záchodě máte tmu a musíte si vždycky rozsvítit. Tak, teď vám ukážu nesnost tohohle jinak celkem dobrýho držáku na kola. První nesnost je, že otvíráte a neuvědomíte si, že tam je. Tak vám to prostě velmi snadno nafackuje do obličeje. Druhá nesnost je, a to je horší, to se mi stává čas od času, když zavíráte, tak máte otevřené dveře a při zavírání vám to prostě takhle narve ze zadu dozad. Taková nepříjemnost. Se u tohohle auta vypíná, zapíná plyn před jízdou a nejspíš ten, kdo si to auto koupí, skončí jako já, že ten plyn bude vypínat jenom před dlouhou jízdou, protože na krátké jízdy, no, posuďte sami. Takže plynové lahve jsou tamhle pod kufrem. Takže co musíte udělat? Tak, tím jsem se dostal k dvířkům na plynovou lahev. Otevřu. Takhle si tady zpříčím ruku. Utáhnu. Tak, utaženo. A zase to naházím zpátky. Budete to dělat před každou jízdou? Boční šoupačky. Taková nenápadná, ale přitom skvělá vychytávka. Můžete mít dveře otevřené jenom do půlky a oni tam drží. Je tam zarážka navíc. Je to drobnost, ohnutý kus plechu navíc, ale udělá to spoustu radosti. Odevírací střecha. Je to efektní způsob, jak mít v autě jednu místnost navíc. Vyspí se tam krásně dva lidi a pokud otevřete okna, tak se v kemperu udělá i hezké světlo. Pohodlná matrace s opatřením proti chladu a kondenzaci vlhka ze spodu. A to fakt funguje. Nevýhodou stanu je, že v chladnějším počasí je tam o pár stupňů méně než dole v autě. Takže dole vedro a nahoře příjemný chládek. Střecha má nicméně dvě nectnosti, a to slídové okno a hliníkovou obvodovou lištu, na kterých se masivně sráží vlhkost. Takže na mě v noci občas kapalo. I přes tuto nectnost je to super spaní. Práce se silikonem na náběhu nad předním oknem se moc nepovedla. Což u auta za takové peníze, no fuj. Teď sklopím střechu na autě do cestovní pozice. A hotovo. Podvozek. Klasické Ducato bez příplatkového krytu motoru.
Pro mě jako pro offroadáka je až děsivě malá světlá výška auta. Nepříjemné je, že i při použití vyšších pružin a vyšších listových per vzadu bude průjezd po horších cestách velmi limitovat vysloveně silniční konstrukce zadní nápravy. Jak vidíte, příčka je v dolní třetině nábojů kol, takže je náprava ještě níž než u aut s diferenciálem uprostřed. Dalším limitem je schůdek a nádrž na odpadní vodu a její vypouštěcí táhlo. Ostatně upevnění nádrže je na jedné straně provedeno opravdu chatrně a po cestě se mi stalo, že se mi vytrhlo. Opravit to šlo celkem snadno a dokonce to lze i celkem snadno zpevnit, aby se to už neopakovalo. Další detail, pro mě celkem překvapivý, bylo použití montážní piny místo gumových průchodek. Tak jako řešení je to možné, ale v autě... A montážní pina jako utěsnění dřevěné konstrukce kolem lednice. Budiš. Je to vlastně dům na kolech. Funguje to. Ale moje srdce u pohledu na takové řešení celkem trpí. Tak ještě docela dobrá vychytávka je tahle lišta. Tam se dá přehodit tenhle stůl a stůl může být tady. Samozřejmě pak nejde zavírat dveře a nejde použít síťka proti mouchám. Kurva. Interiér auta. Je tady karavanová klasika, sedačka, na který se výborně sedí při večeři a úplně blbě se na ní sedí za jízdy. Se podívejte na mě, když si sednu vedle dětské sedačky, tak mi to krásně vychází, že vlastně rameno a všechno mám mimo sedačku a tady ten polstrování mě způsobuje to, že vlastně pravidelně zatáčkách sklouzávám, takže prostě tady sedět dvě děti s dvěma sedačkama velkýma nebo dva dospělí. Je to nouzovka, jde to, ale není to nic komfortního. Bohužel tohle je standard všech karavanů, co se v dnešní době dělá. Tak, klasická kuchyňka, dvouvařič, dřez s teplou vodou, pár klasických kuchyňských šuplíků, velká lednice, to je naprosto super, nahoře mrazák, tohle je prostě standardní chlazené věci. A v dnešní době už podle mě jenom velké ledničky mají smysl, protože tam můžete strčit i věci, které by normálně byly ve skříni, tady jsou chlazený, když to opačně to udělat nejde. Auto má velmi pohodlná přední sedadla, která jsou otočná směrem do nástavby. Tak, ovládání karavanu, stav vody, stav elektřiny a zapínání, vypínání periferií. To je tady na tomhle displeji. Zdánlivě super věc. Stav vody, stav odpadní vody, stav baterie, aktuálně odebíraný elektrický proud. Tady lze zapínat, vypínat příslušenství. Potuď super. Vada je, že když to auto jako nastartuju a zase ho vypnu a udělám to několikrát nebo po delší cestě, tak skoro vždycky se stane to, že ten displej buď neukazuje vůbec nic, anebo je prostě zamrzlej. Můžete jako klepu na něj a nic to nedělá. Takže jediné, co s tím můžu udělat, je, že to celý vypnu a zapnu. Pak musím počkat tak 2-3 minutky, než naběhne Android a pak teprve jsem schopen zapnout elektřinu nebo vodu v autě. To je takový obyčejný diody a mechanický přepínače by byly mnohem lepší. Tohle je sice krásný, ale není to ještě furt dotažený. Tak, zajímavost tohohle auta, sprchový kout pode mnou, dřevěný rošt. Jsou dvě možnosti, jak mít záchod, je to normální klasika Deford. Zajímavost je tak v tom, že záchod je zajížděcí. Takže v okamžiku, kdy se chcete sprchovat, tak si zatáhneš igelitový závěs, který já nemám rád, protože vždycky, když se sprchuju, takhle stoupnu a to s vámi kolem sebe roztáhnu. Takhle. A jak se začnu sprchovat, tak prostě se to na mě začne lepit, je to hnus, nechutnej, nemám to rád, fakt je to takový nepříjemný. Na druhou stranu krásně to chrání to okolí. Tak, co je zajímavé, co se mi líbí, ale je to nedotažený, je tohle. To je umyvadlo. Čudlík zasekává se. Tak. Takže vlastně po sprchování nebo po záchodě tady můžete zabrat místo umyvadlem. Krásně to teče, ale má to samozřejmě, je to super do té doby, než si všimnete jako drobných detailů, že vlastně zrcadlo je odsouzený k tomu, že bude vždycky pokapaný, vždycky špinavý, protože to prostě na to cáká.
okamžiku, kdy si umyjete ruce a nestojíte ve svahu tímhle směrem, ale stojíte takhle, tak ta voda, která v tom umyvadle zůstane při sklopení, vyteče sem, trošku částečně a potom dřevu teče tady dolů, takže je jenom otázka času, kdy to jako prostě začne být nehezký. Ale i přes tuhle negativum se mi to umyvadlo líbí a ve svém autě bych to jako rád měl. No. Poslední věc v tomhle autě, téměř nejsou háčky na ručníky nebo na mokré věci. Jediný dvě jsou tady takhle dvě tyčky. Bohužel, když na to pověsíte ručník, tak to přesně vychází, když takhle stoupnu a roztáhnu si ten záchod. Takhle chlap stojí před záchodem čelem, tak pokud je někdo, kdo to cáká jako víc, tak to by šlo přímo na ty ručníky, tak to nevidím jako úplně nejlepší. Tak další věc, co se mi koupelny hrozně líbí, jsou tyhle šoupačky, že tady nejsou dveře, které překážejí a tak, prostě šoupačky otevřete, zavřete a to jsem obecně nepřítelem šoupaček, tak v tomhle případě šoupačky povedený. Tady je magnetický proužek, zavřete a už to prostě drží i za jízdy, přidám, uberu, furt to drží, nedělá to pazvuky, tohle je fakt dobrý. Tak, klasika, vzadu nad postelí, po stranách 4 skřínky, s pojistkou, na oblečení, super. Tady taková alternativnější menší skřínka s ramínkama, ale reálně tam jde dát tak 2 bundy na ramínka, protože velikost je poloviční, ta klasická bunda, tohle je dětská bunda. Vychází takhle, když tam dáte dospěláckou, tak ji musíte ještě přeložit. Takže reálně dojde k tomu, že to tam prostě hňácám, až to je prostě plný, takže se tam vejde 5 bund, ale ne na ramínkách, prostě napresovaný. No. Tady dole je podobná skřínka, zase s ramínkem, zase stejný princip, stejně velký. A nakonec vám ukážu italsko-čínskou pomstu. Příplatkové rádio Xzend. To je peklo na zemi. Všímáte si, jak dlouho to nabíhá po spuštění? Celkem 14 sekund po zapnutí se ozve rádio. Spuštění navigace od zmáčknutí tlačítka trvá dalších 18 vteřin. Takže je to celkem 30 vteřin. A jako bonus, handsfree v autě funguje jen když to rádio je zapnuté. A celé je to korunované tím, že to rádio se čas od času celé zhroutí a musíte ho zrestartovat. Za tohle by měl někdo ve Fiatu dostat řádně nafackováno. Tak a celkové hodnocení. Nástavba má velmi propracované rozvržení, nikde nejsou žádné konflikty skříněk, koupelna je velmi chytře vymyšlená a střešní stan skvěle zvětšuje vnitřní prostor. Jedná se o nadprůměrně dobře promyšlené auto, které vlastně kazí moderní ovládací panel, hrozné rádio a přístup k lahvím. Budete-li si vědomi těchto nedostatků, tak bych vám auto rozhodně doporučil. Jezdilo a bydlelo se mi v něm opravdu dobře.